tebou se smát, s tebou se bát, bez tebe žít už nejde dál. A život je náš, s tebou je spjatý, tak nech ať tu zří, tvůj obraz tak pěkný. A Marč, ty jsi taky docela fajn. Jo, když myslíš. No jo, vidíte to. Jen přes ty titulky tak improvizuju slova i akordy. Žádnou poezii a nic vážného, ale úplně špatný to není. Ale ani dobrý. Počkat, titulky ještě běžej, tak ještě trochu přidám. A už to skoro je, tohle je poslední titulek, tak. Vyrobila Česká televize 2007.